dělal tolik, furt tak dělal. Jedna, pojď! Hezky, Patryku, pojď! Dobře, na pohodu. Hezky. Času dost. Hezky. Dej si na čas. Na obyčí dráze máme další obrovce, který poskakujou přes kruhy. Jakoby na světě nebylo nic jednoduššího, než se přesouvat z místa na místo právě tímhle způsobem. Pojď. Hezky. Pěkně. Srovnej si to. Dobře. Máme odcinkáno a jdeme na trny. Jdeme přepichovat. Jeden kruh za druhým a na konci ty zrádný rušky, se tady žárovky. Jak jsem říkal, posouváme se startovním polem směrem těm, který byli v kvalifikaci dobře. Nejrychlejší. Dobře. Takže bychom stále častěji se měli dostávat dál. Hezky. A snad uvidíme další borce zase nahoře na vlně. Hezky, pojď dolů, namaž si. No a vám, kteří jste přišli jenom fandit, vám, kteří jste přišli pokukovat tyhle ty borce, kteří se představují v rámci Šrákupního centra Borská pole, vám nabízíme všechno to, co sebou přines Decathlon, to je obchodní specialista, který si mýl tady přes silnici. Hezky. Kluci sebou přivezli minipipo. Chytí si to pořádně, hezky. Koloběžek, skateboardů a jiných krásných věcí, který si samozřejmě můžete vyzkoušet. Máš čas. No a zadarmo jsou tady taky atrakce pro děti. Bungee trampolíny, skákací na fukovací hrad a taky aquazorbing. Tak si užívejte, všechno je to tady pro vás. Všechno je to jako poděkování, že jste přišli dneska fandit na Predator Challenge. Hezky. Na centra Borská pole. Dobrý. Ty to bude hod. Ještě víc ze zora. Jo, to je ono, a pojď! Máš čas, tak si chvíli. Voraš. Ale zkuste rozhoupat trošku. Dobrý. Poješe. 3,5 minuty. Na pohodu, tak pojď, jedna druhá, hezky.
Jedem. Dobrý, dobrý. No, pojď. Koda. Ale kdyby se chytil přírodní karabiny a vůbec by se nedotýkal, tak to si musíš. A kdyby nevyšlo.